Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu, je tady další díl Rozkecána a klasické vás zdraví úder na dvojce Vilko a Práža, ahoj. Ahoj Práža. A dneska je tady s náma Marťas jako hrdý zástupce fanoušku Liverpoolu. Ahoj Marťas. Ahoj. Vítáme tě tady. Děkuju. To nevím, jestli máš za co. Vilko, pojď tam říct, o čem si budeme povídat. Na Hero si urobíme klasicky už tak keyboard sell a trošku si popovídáme o tých individuálnych výkonoch hráčov. No a na tej YouTubeovej časti si teda... A ještě no. Na Hero dáme hodnocení Kloppa 1 až 10. OK, od 1 do 10 čísel nebudeme hodnotiť. Yes. No a na YouTube klasika, pozrieme sa na aktuálne výkony, sezóna a tak ďalej, to už asi všetci dobre poznáte. Ja len tak dodám, že Martias vlastne odmietol pozvanie minulý týždeň. Ja som čekal, že to vytáhneš, ty vole. Vyslova si s ním taký hovada, vole, to je hrozný. Jako premiér, tak... Doložím kľudne aj graficky konverzáciu, ak mi neveríte. Ale mám takú dobrú správu, Martias, pre teba, priznám sa. No. Práža odmietal si z teba vlastne dneska robiť srandu, lebo vlastne je to stále iba, ak sa nemýlim, 2 body na prvé miesto a on sa vlastne bál, že ešte to vyhráte. Ja som o toho odhovoril. Hoši, ale jako uvědomujete si jednu věc, že nejste vůbec v pozici, kdybyste si neměli dělat srandu. Jako, ale počúvaj, já jsem ho to odhovoril. On si nechcel robit srandu, to je fakt, nechcel si robit srandu, já jsem ho to odhovoril. A já jsem mu povedal, že žijeme prostě iba pre moment, aktuálně jste to pokašľali, tak si jdeme robit srandu. Yes. Prostě. Takže dobré správy pominuli. A my jsme v pozici, že si můžeme robit srandu. Jasný, to je buď smích nebo slzy, že jo? No, tak radši možná ten smích, to je pravda, než abyste tady brečeli. Schválně mi povedz, ako dopadly posledné 2 zápasy proti Manchester United. Remízky. Remízky derby. Předposlední nebyla remíza, ne? Tak ten FA Cup nepočítám. Ale. Ty vole tam... Minulý rok toho slovo double, teď ho nepočítáš, vole. Tam byli autobus po městě, vole. Tam přijeli lidi z celého světa, vole. Minulý rok jsme neslavili double, to byl předminulý. Tak ale, předminulý, no. Ale to, ale... jako jestli už chcete teda o tom začít, tak beru to hodně špatně, protože takovej nuzácký tým, jako je Manchester United, že nedokážeme porazit. Vlastně, to byly vlastně všechno remízy, tak tam jsme prohráli, tam to bylo na penalty, nebo to bylo v prodloužení ten FA Cup. Amat dával, no, v prodloužení. Jo, v prodloužení. Ale vůbec jakože vám nedokážeme dát gól, ty, to je strašný, když jsem viděl tu vaši obranu. Ne, to je fakt největší ostuda. Crystal Palace beru, ale jako United, že ani jednou ze 3 zápasů nedokážeme dát, tak to je fakt hodně špatný, to si nezasloužíme titul, takže já jsem úplně v pohodě, jo. Já už jsem se vynervil dávno a samozřejmě, že jsem neodmítl pozvání kvůli tady tomuhle. Byly horší doby, kdy jsem do podcastu chodil a když jsme ještě streamovali, kdy Liverpool na tom nebyl moc dobře, takže myslím si, že teďka bych vaše útoky trošku odrazil, protože United to je takový zdroj memu a vy to moc dobře víte. Ale je pravda. No, my jsme jako zástupci United, jsme tady prostě nezávislí, že jo? Objektivní novináři. Vy jste hodně objektivní, tyjo. My jsme objektivní novináři, takže tady vůbec o United ani nemá být žádná diskuze, že jo? Tady jako United vůbec není jako, víš co, v boji o titul nejsou United, takže vůbec nemusíme zmiňovat. Boj o titul, tohle slovní spojení United a boj o titul nemůžeš vůbec spojovat, to nemůžeš dát vůbec do jedné věty, to je normální. No, právě proto je nechci v tomhle podcastu zmiňovat vůbec. A jo, to je vlastně, to je pravda, máš pravdu, protože tady se bavíme, že o favoritech na titul, to je, United je zakázané slovo. Přesně tak, tady si United ani nezaslouží bejt. To je pravda. Takže my necháme pravda. Úplně. Aj napriek tomu ste ich teda 2-krát neporazili. No, ale aby sme, no, tomu tak... dali už nejak, aby sme tomu už dali nejakú formu, tak pozrime sa teda na aktuálnu tabuľku. Aby som teda... mluvil o City. Jak v celej zlatej ére, Liverpoolu. No, ale dobre, srandy bokom. Keď teda pozrieme na tabuľku Premier League, tak máme teda na prvom mieste Manchester City 73 bodov, potom tu máme Arsenal, a následne teda na 3. mieste Liverpool, potom máme veľkú medzeru a následuje Aston Villa a tak ďalej. Takže aktuálne teda Liverpool na 3. mieste s dvojbodovou stratou práve na Manchester City, s tým, že teda forma Liverpoolu v posledných
kolách nie je vôbec ideálna, ak tak odzumujeme a dáme si tam tých 6 zápasov, aby sme tam zachytili aj tú prehru v FA Cup s Manchesterom United, z ktorého teraz ste vypadli, tak posledná forma hovorí, že máte teda 3 prehry, teda United FA Cup, máte tam prehru s Atalantou a najnovšiu prehru s Crystal Palace, s tým, že vyhrali ste 2 zápasy proti Brightonu a Sheffieldu. Marťas, opäť sme to klasicky s Lukášom dobre načasovali tento podcast, že vaša forma je teda nie veľmi ideálna, takže máme nejaké náboje. Ako ty vnímaš, povedzme, to obdobie tých posledných 6 zápasov, tam trošku asi nejaká herná kríza, herná pohoda, neviem, ako to komentuješ, ako to nazveš, tak čo hovoríš na to posledné dianie a na tú situáciu? Zamerajme sa teda hlavne na Premier League zatiaľ. Prvně musím říct, že načasování podcastu fakt jako super, to jsem si fakt říkal, že vy víte si vybrat doba, kdy mě jsem pozval, no, protože to ale, je... Ale počkej, ale to já bych jako rád upřesnil, my jsme tě pozvali před zápasem z United, takže jsme vůbec nevěděli, že bude nějaká jako... Já vím, ale já jsem nemohl, vole, chápeš to? Já jsem byl nemocný, já jsem nedošel kvůli United, ty vole. Ale. Já mám ten screenshot, který hovorí o tom, že ak prehráme, nedojdem. A my jsme neprohráli, takže vidíš, takže ten screenshot nic nedokazuje. A nedošel takže... si aj tak. No, protože jsem nemohl, a ty to moc dobře víš, tak tady nešmel, ty Fico. Prosím tě, abych tady, já už jsem úplně zapomněl, co zeptal. Jo, jak hodnotím vlastně ty poslední zápasy. Já bych řekl, že to je něco, co jsem čekal, že přijde dřív. Přijde dřív, když byly ty hodně, ta velká marotka. Když jsme vlastně hráli plno zápasů s mladíkama, to jsme prostě nějakým zázrakem přežili, kromě třeba zápasu Arsenalu. Nicméně, vzpomínám si, jak jsme se my společně bavili, co budeme dělat, až nám prostě Salah odejde, bylo to v tom minulém podcastu, co budeme dělat, až nám Salah odejde na ten AFCON a tyhle ty věci, že ten Liverpool prostě bude ztrácet. A nakonec, jak dlouho Salah chyběl, jak dlouho chyběli ostatní hráči. A my jsme to prostě nějakou silou vůle dokázali ty zápasy přetlačit vždycky. A ono to jednou prostě muselo dojít. Za mě, já bych prvně chtěl vzkázat všem fanouškům Liverpoolu, že se nehroutí svět. Pořád máme, mně přijde, že po tom zápase s Crystal Palace, tak prostě všichni úplně jsou úplně na větvi. Já nevím, jestli viděli doteďka, jak ta tabulka vypadá. Máme tam našlápnutý City, Arsenal. Oba dva týmy, určitě Arsenal, hraje prostě líp než my. Jo. Každý zápas, co oni vyhrávali, tak vypadali prostě mnohem líp jistěji. My jsme skoro každý zápas otáčeli. Jo, takže takový prostě ty přehnaný naděje, že jsme vedli o bod, to jako úplně není dobrý. Takže teďka nic se tak strašně dramaticky neskončilo. Prostě mně to přijde, že dochází forma. Jde to vidět na nějakých konkrétních hráčích, že nemají formu. A já určitě ještě nahážu flintu do žita, protože ještě pár zápasů zbývá. City není úplně 100%, 1000% přesvědčivý, jak vždycky bývá, ale samozřejmě pořád to ten válec je, takže za mě je to ještě otevřený. Samozřejmě v neděli jsem byl zklamaný, mírný slovo, hodně nasranej, a samozřejmě mě pak potěšila i prohra Arsenalu, nicméně přijde mi, že pro plnou fanoušku Liverpoolu jako kdyby skončil svět. Uvědomíme si, kde jsme byli minulý rok touhletou dobou, kdy jsme se dotahovali na to čtvrtý místo vlastně marně, a uvědomí si, kde jsme teď a kdo by to čekal. Máme za sebou obrovský dlouhý období, fakt kdy jsme měli strašně velkou marotku a ustáli jsme to, myslím si, dobře. Jsou tam věci samozřejmě, které hodně mrzí. Mě mrzí teda dvě věci. Jedno jsme tady řekli, tak to je, že nedokážeme prostě ani jednou přetlačit United letošní, který je fakt otřesný. A druhá věc je, že co se týče týmu velký šestky, tak beru, že když jsme beru ty dva poslední zápasy nebo ty naše přímý konkurenty o titul, tak Arsenal prostě podle mě teďka herně lepší je než my. Ale třeba takový City, tak jsme mohli porazit a je strašná škoda, že jsme neporazili, že zahazujeme šance, dochází nám už prostě to štěstí, už ty zápasy nedokážeme přetlačit. Nic víc v tom nevidím. Uvidíme, jestli se z toho borci proberou a já se rozhodně se nevzdávám a ještě pořád šance na titul je, i když i před těma posledníma dvoma zápasama, myslím ligový, kdyby se s ním zeptal, tak pořád dávám největší šanci, nebo nedávám nám tu největší šanci, že to máme jako kdyby jistý, jo, protože říkám, máme proti sobě City a Arsenal, ty rozdíly jsou úplně minimální. Mm-hmm.
Verím, že ste počas toho, ako Martes rozprával, počuli také zvony v pozadí. To bol taký, že umíráčik pre Liverpool. Luky, ako ty vnímaš vlastne tú poslednú tú formu Liverpoolu, ako som povedal, tých posledných 6 zápasov, dve výhry, vypadnutie teda z FA Cupu, prehra proti Crystal Palace, remíza z United a vlastne mali to jeden čas vo svojich rukách, dá sa povedať, Liverpoolu tú ligu, aj keď vieme, že to bolo podľa mňa tam natesno, aktuálne teda na 3. mieste, tak ako ty hodnotíš tie šance Liverpoolu, ako hodnotíš tú formu? Ja len tak možno dodám, že teda ak sa pozrieme na aktuálne šance, ktoré sú predikované optou, tak aktuálne teda iba 11% šanca na to, že Liverpool vyhrá titul. Jako takhle, já jsem říkal už minulou, když jsme šli do té sázky, jak já jsem říkal, že favorizuju City, kvůli tomu, že prostě očekávám, že ať Arsenal nebo Liverpool zakopnou. Což se vlastně jako teďka stalo a bude jenom otázka, jestli na to naváží nějakým způsobem i City, jestli dokážou prostě do konce ligy už neprohrát a udržet si to, protože reálně teď je to v jejich rukou a nezáleží na nikom jiným, záleží čistě na nich, pokud vyhrou svoje zápasy, tak prostě vyhrou celý titul. A co se týče té formy Liverpoolu, tak jakože ty remízy z United prostě jako jsou prostě random úplně. A plus ještě do toho ta velká porážka s Atalantou, velká, nebo ne velká porážka, ale prostě porážka s Crystal Palace, což jako Liverpool, jasný, měl tam jako nějaký šance, ale zase mi nepřišlo, že by to bylo tak brutální. Já si vzpomínám okamžikem také dvě obrovské. To je nájazd Curtisa Jonesa a potom Darwin, čo trafil Hendersona z blízkosti. Jo. Marcez možno doplní nejaké iné. Pak máš ještě Endato břevno z malého vápna. Břevno trefil vlastně z toho rohu, Endo. Hele, ten zápas, když bych, mám to ještě živě v paměti, tak mě přišlo s tím Crystal Palace. Jako my jsme nehráli, já neříkám, že jsme hráli skvěle. Kdybychom hráli skvěle, tak je porazíme. Prvý počet bylo trasný. Jo, ale myslím si, že to byl takový ten zápas, že i když jsme hráli 2 hodiny, tak mi ten gól prostě nedáme. Pak tam měl ještě ke konci Salah velkou šanci, taky to tam prostě dal vedle. Jako těch šancí bylo dost, ano, Crystal Palace taky hrozilo, jo, klidně nám mohli dát taky góla. A to oni umí, teď oni si ty myslím dali 2 góly, oni nejsou vůbec jako v tom útoku špatní, ale to bych prostě bral jako rozdíl. Když to ten zápas s Atalantou, tak to byl úplně pluser prostě, jo, tak... To bylo úplně, to bylo, za dlouhou dobu jsem jako horší výkon od nás nezažil. Palace jako nebylo to super, určitě ne, ale myslím si, že všechny statistiky a všechno, a hlavně ty šance, prostě vypovídali pro nás. Ne, a to prostě jako určitě, to ne, že by vás jako Palace přehrálo, ale nepřišlo mi to až tak dominantní, jak třeba byly ty zápasy proti United, který jste jako nevyhráli, že tam to bylo úplně jako, že všechny zápasy byly úplně na jednu branku a bylo to úplně ztracený, že... Tam jakože si United nedostali prakticky za polovinu a nějakou halu si to vždycky jako uremizovali. Ale třeba v tom zápase proti Palace tak mi přišlo fakt, že jakože jasně nějaký šance tam byly, ale nebylo to extrémní úplně. A zároveň i oni sami hrozili, takže že to mě i překvapilo, že jako fakt převedli jako dobrý výkon. Jo, nevím teď, jaký bylo jako XG, ale nemyslím si, že to byl nějaký jako dramaticky rozdílný teda, no. Tam hodně, co i vlastně ukazovalo na ten vizuál ty hry, nebo co to trochu upravovalo, tak byla totální neforma, nebo totálně špatný výkon Konateho, který tam prostě dělal blbosti, takže oni docela do té obrany jako vyjížděli úplně lehce. Takže jako v tomhle máš jako kdyby pravdu, ale co si myslím těch našich šancí, tak my jsme klasicky, a teďka taky několik bylo XG, tady někdo píše 3XG, prostě my jsme klasicky doručovali, my to máme skoro každý zápas proti každému, možná kromě ty Atalanty. Akorát vždycky tam pak něco prostě ukopem a ten jeden gol dáme navíc. Teď to prostě nevyšlo, no, takže. Ako ja si myslím, že ak by sme sa posunuli ako 2 týždne dozadu, tak Liverpool by z tých, ja neviem, za mňa teda 3 šancí vyložených určite, proste dal 2 góly a otočil ten zápas. To je nejaký môj pocit, ale vidím ako keby zrazu nejaká deka padla na tých hráčov a zrazu... Možno je to šťastie. Možno je a to nemusí být jenom deka štěstí, to je zároveň je to, víš co, finální část sezóny. No jasné, víš, hrajou tam, prostě to není ani, jakože tam máš jenom štěstí, ale to už je i větší tlak, emoce, je to prostě náročnější vyhrávat zápasy v závěru sezóny, Arsenal by mohl povídat.
Ale dosť sa inak o tom rozprávalo, že či vlastne to šťastie, alebo takéto, ako to povedať, že Liverpool fakt otáčal zápasy v celej sezóne, dával neskore góly, aha, náhradníci odvádzali výbornú prácu, dávali proste množstvo gólov. A vlastne teraz bola taká aj akože debata, že či proste toto bude akože pokračovať, že chceme ten titul viac ako oni, že proste máme tam taký ten titulový chtíč, že proste v závere to zlomíme a tak ďalej, že také tie titulové výkony, alebo je to fakt také niečo, že tak vychádza, ale raz príde ten moment, kedy nám to nevíde. Ja to možno prirovnám k Manchesteru United, kde United dokázali vždycky uhalúziť proste to víťazstvo a potom prišli práve tie zápasy proti Brentfordu, Chelsea a tak ďalej, kde vlastne dostali tie góly práve oni v závere zápasu a to šťastie od nich nejako utieklo. Čiže prišlo mi ako keby aj ten Liverpool zrazu to šťastie od nich nejako utieklo alebo proste zrazu im to nevyšlo. A asi sa zhodneme, Marťa, že tá šanca na to tam asi stále je, ale asi cíti také trošku sklamanie medzi fanúšikmi Liverpoolu, pretože z Crystal Palace sa má vyhrávať, ale nevyšlo to. Ja len tak dodám, že vlastne podobnú prehru ste si vyzažili aj v roku 2014, tam to bol aj samozrejme divoký comeback Crystal Palace a tam ste vlastne tedy v roku 2014 stratili titul. Takže uvidíme, ako to dopadne teraz, či práve ten Crystal Palace bude opäť takým pomyslným katom Liverpoolu. Mně se líbí, jak ty prostě vezmeš ten nožík a hezky tak do mě bodáš. Teď mě ještě připomeneš rok 2014, ty vole. Fakt to je... A to jsou fakty. Ale já vím, že jo, já si dělám srandu. Hele, takhle, 100% mrzí to i mě, nebudu říkat jako, že jsem v pohodě, to vůbec ne. Tyjo, víkend byl fakt jako posraný, že to bylo v neděli, že už to byl zbytek neděle. Bylo to fakt strašný. Doma s Crystal Palace se prostě neprohrává, to se vyhrává, ale určitě se neprohrává. Nicméně, to zklamání je obrovský u fanoušku, jsem to říkal v té mé úvodní řeči, ale mně to přijde až úplně jako ryby šílený, když zas to není nic neobvyklého, že prostě, to je Premier League. Premier League je o tom, že každý může porazit každýho, proto tu soutěž máme rádi a samozřejmě teď se jede prostě ta cílová rovinka pro ten titul, takže teď to jde prostě víc vidět, když se prohraje. Ale City taky prohrál, s kým to prohráli? S Wolves třeba, myslím, prohráli tuhleto sezónu. A taky se prostě stane. Co má výhodu podle mě to City, a proto je vždycky dobrý, že si umíjou prostě líp načasovat podle mě tu formu, že oni mají nějaký slabší období někdy v tom mid-seasonu, ale pak v té poslední čtvrtině, nebo možná i v té druhé polovině, prostě to načasují a jedou jak vás. My to prostě neumíme, už se nám to několikrát vymstilo, napadá mě i jiný roky, kdy jsme si to takhle pokazili. Ale jako já bych zase z toho úplně, jak ty jsi to přirovnal k tomu United, že prostě to United si to štěstí vždycky vybralo, já bych to viděl trošku rozdílně, protože já si pořád myslím, že my tomu štěstí fakt jako jdeme naproti a vypovídá to, kolik se těch šancí dokážeme vypracovat. A co je prostě špatný, a to, i když jsou to nádherný zápasy, nádherný zážitky, když my ten zápas otočíme, tak jak je možný, že vždycky dostaneme první gól od prostě slabších soupeřů? To je věc, která mě jako kdyby na tom asi štve nejvíc. Štvala mě, i když jsme ty zápasy otáčeli, jsem říkal, to prostě není možný, proč každý zápas musí být infarktový, i když toho prostě soupeře přehráme. Jo, takže tohle je věc, na kterou jsme prostě doplatili, jako nemůže to být po každý. Tak to prostě jenom. Marťas, tak aký máš vlastně ty očekávání, alebo vidíme, že teda asi môžeme skonštatovať, že tá Európska liga, no, uvidíme, ako to dopadne, každopádne 3-0 nie je štartovacia pozícia veľmi dobrá, uchmátli si ten Mickey Mouse Cup, z FA Cupu ste vypadli a liga, ok, stále je veľmi hrateľná, to zase nemôžeme určite odpísať, tak ako to ty tak možno, no, aj kľudne subjektívne vidíš, že čo z toho dokáže, keď nakoniec nejako vyžmýkať? Tak ja si myslím, že liga bude ještě zajímavá prostě do úplného konce. Samozřejmě pokud neprohne teďka po sobě třeba dva zápasy. Ale teď z téhle pozice v tomhletom čase tak si myslím, že liga bude prostě napínavá. A tím, že teďka my ztrácíme na to City, myslím, dva body, jestli se nepletu. Dva body. A bylo by to úplně stejný, jestli jsme měli o bod víc nebo o dva body míň. Jako pro mě to bylo úplně to stejný. Prostě nemůže si teďka nikdo dovolit ztratit. Když City ztratí v dalším kole
a oba dva Arsenal i Liverpool vyhraje, tak zase budeme zase všichni mluvit jinak, Opta zase bude dávat jiný procenta. Jako, bude to prostě napínavý. Hele, na tu ligu, a říkal jsem to i v tom minulém podcastu, v tom předešlém, jako prostě moc si na to nevěřím, nevěřil jsem si na to předtím, teď taky ne. Když už je to prostě nějakých 33%, což není nic převratného, když to prostě podělím ty šance mezi třema, samozřejmě teď je na tom City trošičku líp, ale jako mně zase přijde, že se to strašně překonalo, protože první polovinu roku, když my jsme to docela se drželi u toho první místa přes Vánoce, jsme byli na prvním místě, stejně když jsem poslouchal jakýkoliv podcasty a všechny, tak docela ten Liverpool všichni podceňovali, že to přesně nevydrží a tak. Pak se to jenom překlopilo, že my tady prostě prohrajeme nebo ztratíme a je to prostě největší favorit, jak kdyby vypadl, strašná tragédie. Nevím, pro mě, jak bych byl jako kdyby spokojený a kdyby to nebyl titul, tak prostě pro mě bylo klíčový být ligu mistrů. Ta je asi snad na 100% jasná, že bude, to je no, pro mě jasná. Nejklíčovější. Co se týče Evropské ligy, to je samozřejmě liga, která by mě potěšilo vyhrát, nebudu říkat, že ne, a je to trošku taková ta nevděčná liga, že když se to vyhraje nebo když se dostane daleko, tak to nikomu moc strašně zase tak nezajímá, stejně bych od vás poslouchal, že to není liga mistrů, i kdyby jsme to vyhráli. Za to, když se prostě prohraje, tak je to strašná ostuda. Je to prostě taký nevděčný. Je to tak, když se hraje takový ten pohár vítěz ligy mistrů s vítězem, teďka nevím, jak to je, ten FIFA World Cup, no FIFA, ne FIFA World Cup. Evropský super pohár. Super pohár, jo. Tak přesně, vždycky tam jde ten vítěz té ligy mistrů, ta samotná trofej vlastně nikoho moc nezajímá, ale když se prohraje z nějaký Boca Juniors, tak je to prostě strašná ostuda, no. Tak takhle vnímám tu... Tak ty myslíš tohle, tak to není evropský. Evropský je vítěz ligy... Jo, ty myslíš mistrovství světa klubu. Jo, no, mistrovství světa klubu, tak je to tak vždycky ne, že vítěz ligy mistrů pak hraje proti někomu z toho světa, teďka přesně nevím, Copa, jak se to jmenuje. Copa Libertadores. A máš pak takový ten zlatý štítek na tom drese, takový ten zlatý... Jo, tak tohle jsem myslel. A to je podobně vnímám i u té Evropské ligy a zase, a to je taky dobrý si říct, ať tady neříkám, že to je jako všechno jedno, jako my jsme tam největší favorit. Nejsme tam teda tým s nejlepší formou, je tam pořád Bayer Leverkusen, který má obdivuhodnou formu, ale my jsme ten největší favorit, takže bychom to měli vyhrát. Teď prohráváme 3-0. Naštěstí se už nehraje pravidlo na domácí góly, nebo u hostů, góly hostů. Takže jako pořád hratelný to je, teď nemáme co ztratit. Atalantu jsme jednou u nich, myslím, 5-0 porazili. Takže jako rozhodně bych, tým na to máme, aby jsme to zvládli. Ale jako 3-0 je prostě jako velký výsledek, jo. Předená hra, to mě na to nejzvalilo, to byla fakt jako kdyby otřesná. Takhle doma zahrát, to jako, to si představím, že prostě jedu na fotbal, že jo, po tady 3 letech se dostanu prostě na Anfield, půjdu ještě na zápas Ligy mistrů a teď tam uvidím tady tohleto. Ani si nezahřu gól a ještě dostanu 3 od Atalanty, která prostě, já nevím, podle mě nemá moc dobrou formu, co se týče jejich domácí ligy, ne. Tak takhle od nich dostat vypráskáno 3-0, tak to prostě nechceš, no. Takže, hele, anglický pohár, jako League Cup super, jako není to moc cená trofej, FA Cup, jako mrzí mě spíš to, že jsme vypadli z United, než že jsme vypadli na rovinu. Evropská liga, pořád si myslím, že ještě můžeme zvrátit a liga pro mě se tou prohrou nad Crystal Palace nic nemění, extrémně jen to, co je prostě pravda, že to má City ve svých rukou. Jak známe City, tak to nepovolí. Ale stejně by to bylo dramatický, i když jsme měli ten bod nad nimi, tak bych vám tady neřekl, jo, jdeme si pro to, už nestratíme. Co bude zajímavé. Máme tam Tottenham, oni myslím mají taky Tottenham. Tottenham mně přijde, že ze City, a teď možná se úplně pletu, celkem dokáže něco uhrát. Pomerně pravidelně ukradají obody. No, takže, ale bude to zajímavé, no, uvidíme. Ja dodám, že ak nás počúvate teda na YouTube a nie na našom Hero Hero, tak vy už zrejme poznáte výsledok vlastne toho dvojzápasu Liverpool-Atalanta, viete, ako dopadla aj odveta, takže len aby ste boli nejako takto v obraze, že uvedomujeme si to. Luky, ty keď sa pozrieš na to, čo sa vlastne udialo v tom Liverpoole, aké majú teda k dnešnému dňu šance, nahráme v pondelok, či už teda Európska liga, liga a tak, tak my sme mali nejaké samozrejme predikcie pred sezónou, hovorilo sa v Liverpoole o tej veľkej prestavbe zálohy, hej, do toho teraz prišiel v januári, alebo kedy o to ten odchod Kloppa a tak ďalej. Tak v globále, ako to hodnotiť
možno aj s tými predikciami, s tým, čo sa udialo behom sezóny. Bude to dobrá sezóna, aj keď teda, alebo nie že dobrá sezóna, ale bude to fakt až taká tragédia, ak by teda nastal ten najhorší scenár, a to je vlastne ten, že Liverpool skončí tretí, vypadne z Európskej ligy a nakoniec skončí iba s tým Mickey Mouse Cupom. Tak ako tragédie. Nebude to jako tragédie, by byla skončit jako mimo ligu mistrů, že jo? Ale určitě to jako nebude úspěšná sezóna. To v žádném případě, ne? No jasné. Takže bude to... Ale za to na ty očekávání možno před sezóny, ty je možno... Asi jsme rátali, že Liverpool prostě bude v prvej trojke. Jako očekávali ale... jsme, že bude top 3, no. Prakticky jako ten boj s Arsenálem a ze City, no. Ta, to splnili. Uh-huh. Abo splňají zatiaľ, tak... Tým pádom asi nějaké, už, no. No, nějaké očekávání asi naplněné v tým pádom, ne? Ne, to jako jo, ale tak podobně ty nemůžeš mít radost z toho, že jsi prostě z posledních 7 let českrát druhý, že jo? Mhm, no tak. Jako, že, když kdyby tady byl Johnny, jak by nám řekl, vole, různý fáze, že jo? A ty podle mě prostě už rozdíl mezi tím úspěchem a neúspěchem už je jenom ta trofej, to už není nic jiného. To je jedno, jestli je v obod, o dva nebo o pět, ale prostě... Hele, samozřejmě, Liverpool to furt může vyhrát. Je to, stačí, aby si ty remízovali, oni mají lepší skóre Liverpool, takže furt tu ligu jako můžou prostě no, jasné, vyhrát. Jasné. Ale forma se nehovorí v jejich prospěch, aktuálně no, hodnotíme k dnešnému dňu. Forma moc jako nehovoří v jejich prospěch a zároveň já si myslím, že i Klopp to jako trochu jako potřebuje, protože kdyby jako odešel s tím vítězstvím v Premier League, tak si myslím, že nikdo nic moc neřekne. Ale jakože, ne že by byl jako nějak extrémně kritizovaný potom, jo, ale my jsme tady řešili v těch minulých podcastech, kámo, a jestli to zase skončí s tím, že bude, to je jedno, jestli druhý nebo třetí už, ale tak víš, už to bude fakt takový, že on za celou tu dobu dobrý, byl ranec krát kousek od té trofé, ale reálně vyhrál tu ligu prostě jenom jednou. Což ale já, promiň, prostě je říkáte, extrémně do... málo, jako. Ale uvidíme, samozřejmě může to vyhrát, no, po druhé. Já zase musím trošku tady Kloppa bránit, protože mně se toto přesně jako moc nelíbí a řeknu proč. Když začala sezóna a typoval bys prostě vítěze ligy, a kolikátý místo bys dal Liverpool? Na druhý. Jo, ani jeden rok bys prostě Liverpool jako kdyby nedal. Musíme, jo, a mně pak přijde, že prostě... No já bych ho nedal, protože je v City Guardiola. No, kdyby si ty trénoval kdokoliv jiný, ale fakt, že kdokoliv, doslova kdokoliv, tak dám Liverpool s Kloppem. Jde to jenom o to, že prostě Guardiola je za mě absolutně jiný než jakýkoliv jiný manažer. Úplně. Jo. A výchozí pozice vlastně do této sezóny byla taková, že jsme měli za sebou sezónu, kdy jsme se nedostali do Ligy mistrů a byli jsme rádi, že jsme se myslím na to pátý místo dotáhli, vypadalo to ještě mnohem hůř. Měli jsme nový posily, který vůbec jsme nevěděli, že představili jsme střed, vůbec jsme nevěděli, jestli prostě ti hráči do toho zapadnou. A pak to jako kdyby po tom roce přetočí, že mně přijde, že hrajeme jako kdyby, nechci říct nad možnosti, a nad očekávání. A pak to za mě určitě tím, není nad očekávání, jakože... Tak... Za mě nad očekávání, není to nad očekávání, jakože za mě to není nad očekávání, protože jakoby, co, jakože určitě očekávání byla top 3, protože jako kdo jiný by vlastně mohl konkurovat, jo? Dobře, jako, že... bylo to tři, že budeme mít stejný počet bodů jako City, to já jsem teda nečekal. No za mě jako byl očekávání teda jakože top 3 a boj o titul, já jsem třeba jakoby typoval Liverpool výš než Arsenal, já jsem třeba nevěřil, že Arsenal bude tak dobrý jako letos je, že mě jako překvapili, já jsem čekal, že Liverpool bude výš jak Arsenal. Já jsem čekal, že to bude primárně boj jako Liverpoolu ze City o titul a že Arsenal bude jakoby ten třetí. Tak jo, ok, nevím na základě čeho z toho, jako kdyby se takhle rozmyslel, já když to vezmu jako čistě podle nějakých dát nebo podle toho, jak dopadl minulý rok a Arsenal dopadl. To prostě... jde o to, že se jim povedla jako jenom jedna sezona, jak jsem nečekal, že na to jako takhle hned dokážou jako navázat, že jo. A mně jako přijde, že po sezóně, když jsme se City ani nepřiblížili ze vzájemných zápasech, dobře, jsme jednou porazili, myslím, to bylo to 1-0, to bylo jako fakt halus, a druhý zápas nás totálně přejeli a totálně nás rozebrali. A jak dopadla ta sezóna, tak kdybys mě řekl na začátku sezóny, že budeme prostě tady dokonce s nima na stejných bodech bojovat o titul, tak já bych tomu jako třeba moc nevěřil. Možná se na to dívám moc negativně, moc střízlivě, jako, ale prostě ne.
Takže pak to jako kdyby uzavřít na konci sezóny, ty vole, zase on je druhej, to je, tak to mně přijde prostě nefér, jo, protože jestli to City bychom přehráli a získali ten titul, tak je to jako úspěch je mít ten titul obrovský, ale obrovský úspěch je, že to uděláme nad prostě neporazitelným City, jo, který prostě tu dlouhodobou soutěž umí. Takže pro mě, já to takhle prostě moc nemám rád, když se tohle to jako kdyby říká. Byly sezóny, kdy my jsme byli lepší podle mě než City a nevyhráli jsme. Byla to ta sezóna, myslím, po té titulové, tam jsme ten tým měli našlapaný. A pak ještě ta další, vlastně poslední sezóna, kdy tam byl Mane, jsme taky šli v úvozovkách pro quadruple, nakonec to právě skončilo tím FA Cupem a League Cupem jenom. A to jo, to je to, jako kdyby to zklamání, ale tenhle rok, tak to prostě pro mě, takhle bych to rozhodně neuzavřel. No, jako je to úhel pohledu a zároveň u mě je to spíš asi už, že už se to stalo jako tolikrát a že by se to vlastně mohlo opakovat zase. A možná je to i tím, že jako já mám fakt extrémně rád Guardiolu a extrémně jako cením a musel jsem se k němu vybudovat tu cestu, protože já ho vůbec neměl rád. Ale já ho jako brutálně cením a je to možná tím, že mně přijde jako nefér vůbec jako srovnávat že, nebo víš, že někdo třeba říká, že Klopp dokonce lepší. Tak možná to vychází i tady z toho, že mě to, tohle srovnání celkově mi přijde prostě nefér, protože mně přijde, že Guardiola jakoby je prostě jako určitě dál a minimálně v té dlouhodobé soutěži, kdy spolu tady byli jak dlouho, 6 let nebo 5 let, jsou spole 6 let, ne, trénu, jakože oba dva už Premier League jako společně. Myslím, že od A 2018, jak se no, nemýlím. tak jakoby tak Ale ty tituly jsou neporovnatelné. Jakože jasně, si ty má nějakým způsobem víc financí, ale není to, že měli prostě trojnásobek víc financí a že já jsem to úplně Liverpool by byl tak zhodíš. Ty to Brentford, vždycky ale. řekneš, ty to vždycky řekneš tím City. Ale pozor, já teďka neříkám, že Klopp je lepší, rozhodně ne. Já si myslím, že jsou oba dva jinačí typy trenéra a každý je podle mě lepší na něco. Úspěšnější je rozhodně Pep Guardiola, to je jasný. Je lepší, já zase jako tak té Protože trenéřině tak strašně já nerozumím. nevěřím tomu, kdyby prostě Klopp byl v City a prohodili se ty finance, že by Klopp vyhrál prostě pětkrát tu ligu, jako to udělal Guardiola. To prostě No se a nestalo, že jo. Guardiola z Liverpoolu, myslíš, že by to takhle vyhrál? Pětkrát? Ne, pětkrát, to je otázka, ty vole, jakoby, nevím, asi pětkrát. Já bych musel vidět ty čísla, jak velký jsou rozdíly těch čísel, já nevím, o kolik víc jako City zas nakupovalo, že jo, že my jsme to tam potom nějak řešili. Tam Ale nemusím prakticky nakupovat Guardiola jako nic. všude, jako kde byl, tak prostě všude jenom vyhrával, že jo. Jako vím, že to byla Jasně. Barcelona, ale ta Barcelona byla prostě proti Mourinhovi a ten jeho Real byl brutální. V Německu to měl easy, OK, tak tam prostě vyhrál třikrát, to tady nepočítám. Ale teďka jako Ale možná to ani není můj problém s Klopem, je to spíš můj problém s nedostatkem uznání pro Guardiolu. Jo, chápu, chápu. Protože až on odejde, tak si ty přestanou takhle dominovat. Já Jsem rozhodně naprosto přesvědčený o tom. nechci Guardiolu nějak zazovat, protože ano, to se nabízí, jakože je v těch silných týmech, ale máme plno silných týmů nebo bohatých týmů, který prostě takhle nevyhrávají, jo? Takže ono to zase není úplně všechno a hlavně takhle mně se strašně na tom líbí a za co mám mu největší respekt a celkově City, za co mám mu respekt, že to dělají každý rok, že je ne, jak je motivuje, jo? Že ty furt mají ten hlad po tom vítězství a furt jsou takhle každý rok jako kdyby stejně dobří. Takže to si myslím, že určitě jde prostě do plusu právě Guardiolovi, takže taky to nemám rád, tady to jako zazování. Ale zase nemám rád ani jako takový to jako kdyby porovnání, já si myslím, že jsou jako kdyby rozdílní trenéři, ale pokud se mě zeptáš, kdo je lepší, tak řeknu Guardiola, kdo je úspěšnější, řeknu, jo. Ale zase takový, nevím, vůbec nemám rád tady taky tyhle ty porovnávačky, je to strašně, každý má úplně jinou pozici výchozí v té lize a to je dobrý si říct a proto já to vždycky jako kdyby zmiňu, že nemám rád takový to, jo, chápu, že vy to říkáte třeba ze srandy, ale jako je to pravda, že kolikrát jsme byli druzí, není to éra Liverpoolu, je to éra City a může se stát, Guardiola říkal, že končí tak nebo já nevím, dokdy tam má smlouvu, že prostě dokud tam bude, tak nikdo nebude vyhrávat a může být Arsenal třeba teďka zase na koni, sebe lepší můžu příští rok ještě znova posílit, pokud se jim to nepodaří ten rok vyhrát a taky nemůže, prostě to City fakt jako to může dominovat strašně dlouho.
Že asi z tak těch rečí možno Martisových, aby som dal nějaký tomu záver tej debaty, tak cítím možno, že asi, že uznajme, že aspoň ten Liverpool dokázal konkurovat tomu fantastickému City, že to je jako keby úspech, alebo nejako, no neviem, som to parafrazoval dobre, ale nejako takto asi by som to nejako možno uzavrel. Každopádne dlho sa hovorilo o tom Klopp efekte, že teda Klopp oznámil koniec, že to nejako mužstvo naštartuje, to asi aj platilo. Do toho ste, Martias, mali rôzne zranenia, v Salah odišiel, zranil sa, veľa ďalších iných hráčov, nastupovali tam tí mladíci, Conor Bradley, v úvodzovkách s deťmi ste vyhrali Carabao, dokázali ste nestrácať, no a teraz vlastne prišli tie straty. Ty už si tak asi načrtol, že zrazu nie je forma, ale keby si to mal ešte nejako tak možno doplniť, že prečo zrazu o Liverpoole hovoríme ako o týme, ktorý má možno najmenšiu šancu, teda vyhrať titul, prehral za Atalantou 3-0. Čo všetko podľa teba sa za tým skrýva? Hele, ono to bude znít prostě jako divně nebo paradoxně, ale mně přijde, že jsme začali ztrácet formu, jak se nám začali vlastně vracet do týmu naši hráči, kteří byli zranění. Jo. Všichni jsme se modlili, aby se konečně vrátili. A jakmile se začali zapracovávat jako kdyby zpátky do toho týmu, tak ty výkony začaly být prostě takový horší. Nebyly tak dobrý jako do té doby. Čím to může být? Nevím, ale třeba když se podívám na první zápas Curtisa Jonesa, který vlastně nastoupil, tak to prostě bylo strašně, nebyl prostě v takovým tom zápasovým tempu. Jestli to je tak. Hele, my jsme podle mě strašně moc se nám tak dařilo a říkám znovu až nečekaně, že fakt nám podle mě, poslouchám po podcastu, nikdo to od nás nečekal, že se budeme takhle držet, vždycky nás nějak odepisovali, tak jsme obměnili tu zálohu. A Soboslaj, okamžitě skvělá forma. Dej tam Soboslaje místo prostě třeba Hendersona, že jo? Minulý rok tam byl Henderson, teď tam je Soboslaj ve formě. Tak nejenom on, ale i McAllister, i Endo, kdyby jsi mě řekl, že proti City bude Endo hrát, jako kdyby v základě, když jsme ho kupovali, já jsem ho bral úplně jako squad playera, totálně jako squad player a prostě v plnou zápasech byl to náš držák a hrál prostě podle mě nad svůj limit, měl prostě skvělou formu. A teď ta forma dochází, ať je to i ten Bradley, který vlastně nastoupil, vlít to do toho fulzovka, do toho vlaku a byl úplně neskutečný. Teď už ta forma taky padá, jo, takže čím to může být? Jako, nevím, podle mě my hrajeme jako kdyby pořád stejný fotbal, akorát je to, jako já tam nevím nějaký úplně trouble, podle mě, a teď se samozřejmě můžu plést, jako my nebudeme teďka prohrávat do konce roku ty zápasy. Já si myslím, že se zase jako kdyby nahodíme a budeme předvádět ten náš tento sezónní standard. Jo, ale prostě si vybrali tu neformu na konec sezóny. Jo, a podle mě to měl každý. Měl to i Arsenal, který na chvilku vlastně jako před Vánocama, myslím, zaváhal několikrát. Měl to i City, který taky zaváhal. A my jsme si to prostě teďka to vypadá, že jsme si to vybrali teď a doufám, jo, doufám, že to nebude nic dlouhodobějšího. Ale za mě tam vidím prostě, že není forma, že ti klíčoví hráči, kteří prostě nás hnali dopředu, tak teď tu formu není. Co bych určitě řekl, a proč jsme vlastně v těch zápasech, kdy tam hráli ti mladíci, my nestráceli a vlastně ty zápasy jsme dokázali přestačit, tak byl Virgil, jo, který měl zase extrémně dobrou formu. Skvěle bránil, dokázal i rozhodovat nějaký zápasy, měl prostě extrémně dobrou formu. Teď si myslím, že pořád tu formu on má, ale třeba čerpám z posledního zápasu, Konaté, to prostě bylo prostě bída, nějak, jako výborný obránce, Bradley, takovej prostě neviditelný, už tam nebyl tak prostě dominantní jako v ty ostatní zápasy. Soboslaj, ten mně přijde, že je úplně mimo. McAllister, ten si pořád formu drží, i proti tomu Pelis, nebyl zas tak jako kdyby hrozný Endo, kolik pokazil přihrávek. Takže všichni tihleti hráči, hlavně ta záloha, která nás znala dopředu, tak teďka ta forma trochu prostě spadla a ono se to muselo někde projevit, no. Jo, dává smysl. Luky, je teda taky ten Klopp efekt iba mýtus, alebo myslíš si, že to skutečně ty hráči Liverpoolu sebe mali, že dokázali prostě vyhrávať, aj keď tam mali tých mladíkov a všetko, ale už to zrazu vypršalo.
Ne, to tak podle mě jako reálně i bylo, protože jako nikdo v Liverpoolu určitě nechtěl, aby Klopp končil. To je jistý. Hmm. Takže určitě chtěli mu udělat, nebo pořád chtějí mu udělat jako, jako brutální tu poslední sezonu, aby odešel prostě s nějakou jako trofejí, ideálně prostě s trofejí Premier League, že jo, protože jako kdyby se Klopp rozloučil s Premier League jako vítěz, tak by to mělo úplně jiný vibe. Přestože by to pořád byly jako jenom dvě trofeje oproti Pepovo několika, ale kdyby odešel jako vítěz, tak to má to podle mě prostě jiný vibe. Mm-hmm. Takže to si myslím, že by mu mohlo hodně pomoct a myslím si, že i hráči chtějí, aby prostě skončil s nějakou trofejí a odešel jako vítěz. Protože zasloužil by si to, no. Ten zápas Crystal Palace byl už taky, že až moc se snažili a už bylo vidno, že jim to tam nakonec teda nepadne. Marťas, už jsme rozprávali šance, nešance, kto je favorit, kto nie, že to může stále dopadnout prakticky hociako. Ale keby si mal možno povedať, že v čom možno máte navrch, aj keď samozrejme teda ste za prvým miestom, nejaké dva body je to hrateľné, ale čo by mohlo možno hrať vo váš prospech, že v čom by ste možno, alebo v čom ste možno lepší, v čom ste možno v lepšej pozícii ako práve Manchester City, aj keď teda strácate body. Čo by mohlo rozhodnúť vo váš prospech o titul, aby sme boli trošku pozitívni. Ale to, co vlastně nás zdobí, jako kdyby celý rok, a teď to samozřejmě bude znít trošku po tom posledním zápase trošku divně, ale říkám, budu to brát jako, že to byl prostě nějaký jako kdyby výpadek, tak je určitě jako lavička, hlavně co se týče dopředu. Že jsme tam jako fakt hodně variabilní, už se nám vrátil i Jota, zase po zranění nemá tak dobrou formu, jak když se prostě zranil, jo, to si taky pojďme říct, ale ta lavička, si myslím, že to je to, co nám pomáhalo vlastně v tom druhém, a ono to pak i odpovídá, kdy my ty zápasy jsme dokázali otáčet a lámat, že tam prostě přišli čerství hráči a když přijde prostě, teď řeknu místo Diase třeba Jota, nebo místo Darwina Jota, tak si neřekneš, ten tým prostě jako nějak ztratil, že tu lavičku dopředu máme fakt silnou a že dokážeme dát ty góly, že dokážeme prostě tlačit do poslední minuty a vlastně nastřílet víc gólů, než dostaneme. Takže to je taková podle mě, jako kdyby, samozřejmě City má taky nabitý kádr, ale myslím si, že do toho útoku, když to vezmu kolem a kolem, tak my vlastně ten trojzubec máme a plus ty náhradníky jako kdyby silnější. To je ta věc, která by nám mohla pomoct, co by jsme mohli mít lepší, že i když ano, City má prostě neskutečného Haalanda, který ale není ten rok zas tak než skutečný, když je to hrozný o něm říkat, jo, protože je furt jako skvělej. Ale byly zápasy i hlavně proti těm silnějším soupeřům, se to všechny, kdy prostě byl celkem jako kdyby neviditelný. To může být třeba věc, v které my máme výhodu, ale moc těch věcí jinak pak už jako kdyby nevidím. Proti Arsenálu, když to zase vezmu, tak Arsenál mě přijde fakt jako skvělej, strašně se mi líbí, jak hrajou, to musím jako dát klobouk dolů, jak kontrolují zápas. Tam mně to přijde, že by nám mohla pomoct ta naše jako kdyby zkušenost, že ano, proti City jsme pořád jako kdyby v té finální rovince na ten titul jako kdyby horší, ale zase versus Arsenal my jsme lepší, že když by šlo a teď by se třeba City dvakrát prohrálo a my šli prostě s Arsenálem o ten boj, tak spíš bych si myslel, že to víc pokazil Arsenal, než to pokazíme my, protože bylo jako kdyby z toho nervóznější a teda. My jsme si tím sami museli několikrát projít, než jsme pak ten titul dostali. Vlastně dvakrát jsme si tím prošli, no, hlavně jednou, a kde to fakt bylo úplně, úplně obod. Takže to je výhoda proti Arsenalu, proti City si myslím, že ta největší je prostě ten útok. No. Mm-hmm. Luky, ty jak by si mal vypichnout nějaké něco, v čom možno může akože Liverpool dělat ten dlhší konec, že čo môže mať možno navrch oproti tým dvom rivalom. Samozrejme, za City tam je Pep Guardiola, za Arsenal hovorí možno forma v roku 2024, aj keď teda vieme, že je tam tá predá z Aston Villa najnovšie, ale tá forma je brutálna, vlastne nedostávali góly do tohto momentu, vyhrávali vysoko. Má niečo Liverpool, z čoho by mohli ťažiť a čím by možno mohli preskočiť tých dvoch svojich protivníkov? Jako já si myslím, že ty týmy jsou prostě vyrovnaný, jakože víš, že nemyslím si, že by Liverpool měl něco speciálního, čím jako je může přeskočit maximálně jako motivace.
ukončit dobře poslední sezonu pro Klopa a další věc, že pokud vypadnou v evropských pohárech, tak nebudou muset hrát aspoň semifinále, což jako znamená víc sil do té závěrečné části, což samozřejmě, se taky jako může počítat. To je teraz potrhnutý tým, že nevíme, jak dopadl Arsenal a City v Ligě majstrů, možná oba vypadli. No jasně, no, to je taky další věc, ale... Takže možná tahle věc by mohla jako těm týmům pomoct. Takže možná toho, ale já si myslím, že jsou to prostě tři vyrovnaný týmy, že tam není moc, že by někdo v něčem extra jako vynikal. City maximálně vyniká v tom nadčasování formy, ale jinak si myslím, že ty týmy prostě jsou fakt vyrovnaný, no. Prejdeme ešte teda na otázku toho manažera, keďže Martes máme tam už toho Xabiho Alonza, že teda neposilní Liverpool, ale uzavrel by som ešte teda to nejaké ligové ťaženie. My sa tu spolu stretneme už po sezóne až, tak tvoj taký tip, že ako skončíte v lige? No ja si myslím, že skončíme druzí. Za City, že to City urve. Za to City urve. Luky, ty si teda je tu stále lineu, že prostě City vyhrá a nějaké místo Liverpoolu? Asi... Pred alebo za Arsenalom? Tak Arsenal má lepší jako to skóre. Zároveň asi ťažší los trošičku Arsenal možno. Tam mají ještě zápas s Chelsea, s United. Ale to Aston Villa už mají za sebou, že jo? No, ale nezvládli to. No, ale mají to za sebou, že nemusí hrát. Yes, to je pravda. Asi dám taky Liverpool druhý, no. Liverpool druhý, OK, tak uvidíme, můžete si aj vytipnout do komentára, že jako. A pojďme Marquez ještě na toho manažera, protože to jsme nějak rozeberali, že kto by teda tým manažerom mohl být v tom našem poslednom liverpoolskom podcaste. Nakoniec teda behom tých mesiacov asi dvoch, keď sme to nahrávali, teda vysvetlo, že teda nebude to Xabi Alonso, ktorý to teda nejako definitívne tlačovej konferencii potvrdil. Vieme, že Xabi Alonso medzičasom už vyhral aj titul s Bayern Leverkusen, útočí na treble, kde sa teoreticky ešte môže stretnúť aj s Liverpoolom v Európskej lige. Opäť vravím, že nevieme, ako to dopadlo. Nebo s Atalantou. Alebo s Atalantou, to by nás samozrejme potešilo asi trošku viacej. Každopádne, tvoja možno reakcia na to, že Xabi nepríde, pretože to bol asi aj, ak sa nemýlim, aj tvoj vysnený manažer. Je to trošku sklamanie? No. Jo, trošku jo. Protože, nebo nerozumím tomu, jako proč tam chci zůstat moc. Uvidíme, jak, co ten jeho tým, jestli se rozpadne po sezóně, nebo nerozpadne. Každopádně on asi ze svého pohledu to dělá pro sebe chytře, že se nechce nikam hnát, chce prostě ještě nabírat zkušenosti. Ten úspěch je v tomhle kuzenu je fenomenální. Něco to prostě o tom člověku, o tom trenérovi ukazuje. To není jenom podle mě nějaký výstřel, když jsou takhle dominantní, tak to něco o něm ukazuje. A jako mrzí mě to, no, tak já nevím, proč se posral, jako. On prostě neví, prostě asi se bojí, no, já nevím. Ne, to teďka si dělám srandu. Ale kdyby ten titul nevyhrál, těsně mu to uniklo, tak bych to asi jako pochopil, že tam ještě jako zůstane. Když ten titul vyhraje a uvidíme, třeba má nějaký informace, že mu ten tým takhle nějak zůstane, tak jako pak bych to pochopil. Pokud budou prodávat, tak jako nevím, proč tam chce zůstat. No ale je to zklamání, to určitě pro mě je. No. Hodně jsem ho chtěl. Aktuálně se teraz hovorí o manažerovi Sportingu, Amorim, to je teda člověk, kterého možno nemáme až tak na očích, když teda drtí v portugalské lige, tak nějaký názor na jeho osobu, alebo na to, že to pravděpodobně bude on, máš nějaký, alebo načítal si něco, protože samozřejmě na 3-3 už vybehli analýzy, že Amorim nie je vhodný manažer, že prostě to nesedí a tak ďalej. Tak tvoje také čisto asi pocity, zhodneme sa, asi Sporting pravidelně nikto nesleduje. Hele, nevím, jako takhle, já jsem tehdy, když ještě nebylo to jasný o tom Alonzovi, tak tenhle byl zmiňovaný na nějakým třetím, čtvrtým místě, tak jsem tomu moc nevěnoval žádnou jako pozornost. Nevím, on jaký je národnosti, ten Amorim, nevíte, jestli je to Portugalec? Už si ho překvapil.
Pozrieme sa na to. Inak ja do toho jenom prohodím ešte moje meno. Môj favorit je Niko Kovač, takže dúfam, že dostane angažmá on. Cože? Vyskočilo to na mě na Instagramu teďka, nebo ne teďka, jakože třeba včera, nebo něco takového, tak jsem si to zapamatoval, takže že můj favorit je Niko Kovač, takže kdyby to dopadlo, tak poprosím jenom, aby to někdo vystřihnul tohle. To je velká věc. Luky, to myslí satiricky, aby si to nějak asi, že zase budu do těba utočit, já z toho robím potom shortko. Do čeho budou utočit? No, že prostě, že chceš Nika Kovača, že je to tvůj favorit, nevíš, jako manažer. No tak jasné, tak to je velký favorit. Velký favorit. No, no. Každopádně Amorim je teda... Tak ty bys ho nechtěl snad? Odkud je Amorim? Jo, Amorim je Portugalčan a Nikovi Kovačovi se vyjadím, že samozřejmě, že by se mocel do Liverpoolu. Tak. Německé DNA. Hele, tuchala se stát. Napadlo mě k tomu Amorimu jenom, teda nevím, jak se mluví v Uruguay, jo, jestli se tam mluví španělsky, portugalsky nebo jak, mu uruguajsky, jestli uruguajština vůbec je, ale napadlo mě, že by dali pro němu... Uruguay je španělčina, podle mě. Tak to je škoda, protože jsem si řekl, že by dali konečně mohl rozumět trenérovi, co po něm chce, protože ten a jeho angličtina je pořád docela bída, ale pro mě je to, co jsem se já dočetl, a teď zase otázka, jestli to je pravda, tak je to jako hodně velký kandidát na to, že to fakt bude on, z těch druhů, co jsem se dočetl já, takže já už to beru celkem jakože nějakou jistotu. A co jsem se ještě dočetl, takže je to, nechci říct přání, ale je to prostě nějak posvěcený naším vlastně novým šéfem, navrátivším Edwardsem. A pokud to tak je, tak já proti tomu nic nemám, protože tomu tak chlapíkovi já fakt jako brutálně věřím. Nevím, jestli se pak ještě o tom nebudeme bavit, ale jsem z toho zase naopak strašně moc nadšený, že se vrátil brutálně. Takže pokud to nějak posvětil on, tak já prostě v to tu důvěru mám. Ale říkám, tohle trenéra prostě nemám moc nasledovanýho, no, tak nedokážu říct. No jasně, tak jediné, co nám vlastně ostává, jsou nějaké, jako vravím, že Twitter analýzy, které jsou často někdy aj tak úplně mimo nějaké články a tak ďalej, ale to nemusíme se to na nič hrát, že prostě ťažko nejako hodnotiť mimo toho, čo zhodnotí niekto iný za nás, čo niečo možno načítal, napozeral a tak ďalej. Takže, ale aktuálne je to fakt, akože Amorim zrejme číslo 1, nejaké už také tie bulvárnejšie plátky hovoria, že sa dokonca aj dohodol s Liverpoolom a neviem čo všetko, uvidíme samozrejme, ako to dopadne. No a Marcus, tak ukončíme klasicky tú YouTube-ovú časť, spomenul si práve pána Edwardsa, ktorý vlastne teda v úvodzovkách tak asi nahradí toho Klopa, dá sa povedať z istej časti, že odštartuje on tú éru a uvidíme teda, ako to opäť, či to naštartuje opäť na takú tú úspešnú vlbu, alebo tam príde práve potom nejaký pokles a tak ďalej. Ale čo možno očakávaš od Liverpoolu vlastne v tej poklopovskej ére, už nech bude manažer teda ktokoľvek, aj keď či to bude alebo nebude Amorim, čo možno očakávaš od tej poklopovskej éry práve teda pod vedením pána Edwardsa, ktorý teda nebude CEO, nebude športový riaditeľ, ale má ma tam nejakú funkciu vyššiu, ani to nebolo nejako zadefinované, že akú funkciu vlastne má mať. Ale bude tomu šéfovať, dá sa povedať tiež. Bude vlastne nad všema tady těma sportovníma ředitelama, technickýma ředitelama, bude udávat směr toho klubu. Já jsem za to strašně rád, že ten člověk je zpátky u nás. Vypadá to, protože tehdy, když odcházel, tak byly taky různý spekulace. Možná se to tím trošičku potvrdilo, že se s tím Klopem nějak neshodli o pravomocích a těch věcech a jeden musel prostě z kola ven. Že to, také veřejné tajemstvo, bych povedal. No, vypadá to, že se to potvrdilo. A pro mě tohle byla věc typu, že bavili jsme se o tom i spolu, určitě mě to napadlo, jestli tím, že ten Klop jako kdyby odejde, tak jestli prostě ten Liverpool jako kdyby nepoleví v tom, jako, že bude chtít být pořád jako kdyby top klub, jo? A že se zase nevrátíme do Balotelliho a podobně. A tohle je nějaký jako kdyby náznak, samozřejmě můžu se plést, že to ten Liverpool takový nebude. A za jeho éry, co se týče přestupu, i když vím, že on ty přestupy jako osobně už dělat nebude, ale tak beru, že prostě je to hlava té organizace, tak to byly ty naše nejskvělejší přestupy a ty, které nám mimo jiné pomohly třeba k tomu vysněnému titulu,
Takže jako to je člověk, za kterého jsem obrovsky rád, že se zpátky vrací. A vlastně naplňuje mě to trošku takovým zase optimismem po té ráně do srdce, že odejde ten Klopp. No. Okay, ty, čo možno očakávaš od takej tej novej éry Liverpoolu a možno od toho nástupcu, teda zatiaľ teda bulvár hovorí jednoznačne v prospech Amoríma o nejakých nových menách alebo nejakých prekvapeniach, Nagelsmann, De Zerbi, tam prakticky Kovač. sa už ani Kovač sa ani moc nehovorí, okrem toho Kovača samozrejme. Yes. Já určitě očekávám drop. Jakoby nějak neočekávám, že by třeba Liverpool příští rok bojoval o titul. A kdyby jo, tak by mě to hodně překvapilo. Takže očekávám drop, ale nemyslím si, že to bude tak drastický, protože ten kádr je brutálně dobře připravený. To je prostě... Ty hráči jsou mladí, jsou dobrý. Jasně, teď někdo může vytáhnout, že je tam Salah, Van Dijk, Alisson, dobrý, jsou tam nějaký starší hráči, ale zároveň tam hrozně moc mladých hráčů, perspektivních, kvalitních. Je fakt dobrý a určitě si nemyslím, že ten nový manažer by měl skončit jako mimo top 4. Myslím si, že to top 4 jakoby dá, ať už tam bude trénovat kdokoliv, protože ten kádr je za mě fakt dobrý. A to je prostě jako skvělá práce Kloppa, jakoby jak ten tým dokázal jakoby připravit, takže... Ale určitě očekávám jako nějaký pokles a... A čo sa týka toho Amorima, tak samozrejme nemám ho nasledovaného, No, ale ako právě že meno nevím, že... nejaké. No. Jakože tak zmiňuje se obecně jakože ne dlouhodobě, ale to se prakticky celý rok se tady jako zmiňuje, že jako je fakt dobrý, tak asi dobrý bude, když se takhle furt jako zmiňuje, ale zase jo, prostě vem si, jaký kámo odešli na ten Haga, to bylo, že progresivní fotbal, že tady s Ajaxem se dostal do semifinále k mistrů, že brutální tohle, brutální tamto. Na finále přišel a nic z toho se nestalo a bylo to úplně tragický. Takže jakoby já jsem s No těma jasné. vyhypovanýma očekáváníma jako dost opatrný. Takže tak no. To asi dáva zmysel, že asi my si už asi každý fanúšik, a to nemusí byť fanúšik Liverpoolu, však tí manažéra vlastne dlhé roky nemenili, ale či už to teda bude fanúšik Chelsea, kde sa vlastne hypoval aj príchod Pochettina, že to je manažer na projekt, hypoval sa príchod Grahama Pottera v minulosti, hypoval sa príchod Ten Haga a neviem akých ďalších manažérov, to fakt keď si urobí taký prierez, že čo všetko sa očakávalo a aké boli, ja neviem, tie kečupové kauzy a čo všetko zmenili, kto každý prišiel do týmu, akí odborníci, akí špekulanti, ak to každý. A potom človek s odstupom času, keď by si prečítal tie články, že ako sa tí manažéri hypovali, ako sa hypovali všetci tí odborníci a neviem čo všetko, tak by mu bolo až vtipné, že aj také niečo sa dokázalo napísať, takže asi treba nejako si počkať na tie výsledky a zase až toľko možností, keď sa na to pozrieme, tak asi Liverpool nie, že nemá, pretože má možnosti, ale s tým, že teda Nagelsmann zrejme je do Bayernu Mníchov, De Zerbi zrejme možno ani Brighton neopustí a vidíme, že jeho forma tiež nie je ideálna, Xabi ostáva, tak potom už vlastne ani moc nie je z koho ťahať, hej, v podstate, takže prakticky môžeme povedať, že Liverpool berie asi jedno z takých tých najhorúcejších mien, nepoviem, že najlepšie, poviem, že najhorúcejších mien, ktoré vlastne môže získať, tak ako to nejako hodnotiť negatívne, keď berú to, čo je na trhu. No. Souhlas, souhlas. A za mě to lepší volba než De Zerbi minimálně z toho, co já si prostě nejsem jistý, Ty ale nie to si si myslíš, že fanúšik je De sedmdesátým. Zerbiho. Ty nie si Ne, fanúšik De já Zerbiho. jsem, já bych ho chtěl do United, protože by mi to dával smysl, stejně jako by mi dával smysl do Chelsea, ale prostě by mi nedával smysl do toho Liverpoolu, protože si nejsem si tím prostě jistý, protože chápeš, Liverpool nepotřebuje už budovat. Ten kádr už je vybudovaný, oni potřebují vyhrávat teďka. A nejsi si Takže jistý, jako Allegriho. jestli... Jasně, let's go. Zidane Allegri, dvojka. Samozrejme, trošku s humorom. Takže ideme teraz na tú Hero čas, tam budeme teda hodnotiť nejaké individuálne výkony a nejakú budúcnosť hráčov. Budeme trošku chystať pre toho Amorima ten káder, budeme rozhodovať o budúcnosti hráčov Liverpoolu. Takže tak, poďme pekne na to. Luky, môžeš to pekne nejako uzavrieť. Yes, Ale my si s ďakujem, Marte sa Marti. ani veľa srandy nerobili, okrem úvodu. To by si Martes Ne, mohol tak... vyzdvihnúť, to by si Martes mohol vyzdvihnúť. A Takže jako vy vidíš, nemáte právo si dělat srandu vůbec. Kámo, ty vole.
Prostě není nárok teďka. Chceš dát statistiku na, chceš dát statistiku na závěr? Tak pojď. Zbytečně si nabíjáš na věci. Od té doby, co přišel Klopp, Leicester 1, Liverpool 1. Musí. A kolik má United? Leicester 1, Liverpool 1. Kolik má United? To dotýkalo, že my jsme tu v pozici kolik má United? Objektivních United má kolik, prosím, jestli se můžu zeptat. Záleží jaký, že jo? Od Arsenalu, West Ham. To je to jak Unitedu, ale musím vybrat. Takže tak. Takže Leicester 1, Liverpool 1. United 0. United 0, no. No. Martez je úplně jako slovenský politici, kteří si vždycky myslí, že objektivní novináři utočí iba na nich. Přesně. Jo, já bych tady zavedl cenzuru, fotbal netradiš, to by bylo. A dávají nám nějakou nálepku, že někomu fandíme. Vždycky hovoria o United, keď mají s nami podcasty a já nechápem prečo. Přesně, ty vole. Mě, Martias, měl jsi to udělat jak Pellegrini, dáte nám nějaký prachy, my jsme drželi hubu. My jsme tě pochválili, my jsme řekli, jestli nejlepší, my jsme řekli, tyjo, ten Liverpool je bomba. Každý štýl, no. Ne, asi, vole. Slovenský styl tam to funguje, vole. Akorát škoda, že nám to nikdo také nedělá, vole. Vždycky přišel, vždycky, to je ta Chelsea je nejlepší, ten Liverpool je nejlepší. Vždycky někdo by přišel, ty vole. To je ideál, ty vole. To je doporučení pro nový hosty, kdybyste někdo chtěli chválit. Pošlete na účet. Ideál. Takže tak, inspirujeme se na velkovém Slovensku. Je to tak. Yes, takže na velkovém Slovensku. Takhle to ukončujeme a mějte se krásně, ahoj. Čau tě. Čau, ahoj. Ale vy si prostě přečtete pár komentářů. Kámo, já žádný komentáře nečtu, já fakt nečtu nic. A kdo to říkal? Kámo, já sleduju vlastně jenom prakticky Fabricia a to, co se sdílí jako ještě na nějakých stránkách, který mi jako vyskočí v algoritmu. A kdo říkal, že Diaz je lepší než Salah? Kdo to říkal? Kámo, není to, že by to někdo říkal, ale byly tam vole různý porovnávání, prostě ty sestřihy, vole, toho Diaz versus Salah, kámo, a já toho měl prostě plnej TikTok, ty vole. No, určitě, prostě bola kámo, to já měl téma. Plnej já TikTok mi toho, že přišel Diaz, bylo tam vždycky 18 otoček, nikdy z toho nedal gól, ale na videu to vypadalo super. Určitě to byla téma mezi fanoušikmi, že prostě máme Diaza, že ak Salah chce 400 tisíc, tak na čo ho budeme nechávat, nenechávajme si ho. Já nevím, že to byli prostě nějaký relevantní hráči, experti alebo něco, ale prostě bola to mezi fanoušikmi téma určitě. Aj medzi československými. Či už boli facebookovi, alebo neboli facebookovi, ale téma to bola. Fakt to bola téma. Hele.